Dobrý den, dnes bych vám rád představil nástroj Exalit OnePAR. Jedná se o aplikaci, která nám pomáhá ve vyhledávání ve velkém objemu dat. Dnešní firma, ať už je malá nebo velká, každopádně pracuje s nějakými soubory. Pokud máte 1000 souborů, velice jednoduše v nich naleznete jakoukoliv informaci potřebujete. Pokud už máte souborů 10 000, vyhledávání je náročnější a trvá také déle. Pokud máte souborů více než 100 000, vyhledávání v takovémto objemu dat již není triviální. Data nemusí být komplikované jenom tím, že je máme v nějakém souborovém systému, ale může také nastat situace, že data máme ne na nějakém svém disku, ale také na síťovém disku, uspořádaná do nějakých složitějších struktur. Můžeme také využívat systémy na správu dokumentací označované jako PDM, například Service Enterprise PDM. A nebo máme také informace, které jsou částečně na webu, v různých databázích, informačních systémů, v tabulkách, v e-mailových zprávách a v mnoha dalších zdrojích informací. Jak pracuje Exalit? Základem je, že nejprve nadefinujeme, z jakých míst mají být získávány informace. Tyto informace jsou načteny pomocí Exalit OnePAR a je vytvořen index. Následně, pokud uživatel pracuje s tímto systémem, přihlásí se přes webové rozhraní do systému a jednoduše nalezené informaci, kterou potřebuje. Podívejme se na Exalit OnePAR v praxi. Podívejme se nyní na práci se systémem Exalit OnePAR. V tuto chvíli pomocí nástroje Google Chrome se přihlásíme do vyhledávače. Vidíme jednoduché a přehledné uživatelské prostředí. V horní části zadáme náš dotaz, například slovo Steel. Vidíme, že systém nám rovnou napovídá, můžeme tedy vybrat jednu z možných nabídek, tedy uhlíková ocel. Jakmile jsme to zadali, systém nám dá odpověď. A v tuto chvíli našel 321 položek. V levé části ale máme filtry, pomocí kterých můžeme dotaz zpřesnit a vybrat pouze dokumenty, které nás zajímají, například díl servisu, součásti, které jsou převážně modré, nějaké konkrétní vybrané složce, například novinky, dokumenty, které mají velikost, no, díly, které mají velikost například 100 až 300 mm. A mezi těmito dokumenty najít ten, který nás zajímá, například tento motor. Pokud na tu součást ukážeme, zobrazí se nám karta, která představuje všechny informace, které systém Exalit po tomto dokumentu našel. Ať už je to jméno, barva, ale další a další informace. Mezi těmito informacemi je například také sestava, do které náš dokument patří. Můžeme tady nacházet i dokumenty podle toho, jak k sobě patří, zda odpovídají nějaké sestavě nebo jsou součástí nějaké jiné sestavy. Pokud zadáme například dílo Spona, máme zde pouze dvě odpovědi, já si jednu z nich vyberu. Aplikace mi nabídla informaci o tom, že tento díl má další tři a dalších pět, které jsou podobné. Vidíme je zde a pomocí detailních informací si zobrazíme, jak jsou si tyto dokumenty podobné. Některé jsou naprosto totožné, pouze se liší názvem. Jiné jsou jiného typu, v tomto případě jsou to dokumenty typu STEP. A na konci máme dokument, který je typu STEP a uložený je v zazipovaném souboru. Červené hodnoty nám ukazují, v čem se dokumenty liší, že byly uloženy jiného dne jiným uživatelem, ale také vidíme, jak se geometricky liší. Tento má výrazně jinou velikost oproti těm předchozím. Toto byla taková velmi rychlá a zběžná prohlídka systému Exalit OnePAR. Viděli jsme prostředí systému Exalit OnePAR.
Co jsme všechno viděli? Například v první části jsme si ukázali prohledávání dokumentů ve 3D. Jaké všechny typy dokumentů dokáže Exalí vyhledat? Mohou to být data sourceu, CATIE, inventoru, pro inženýru, IGES, STEP a další dokumenty. Systém prohledává a indexuje i klasické dokumenty. Mohou to být dokumenty Office, PDF, obrázky, videa, prezentace, celé webové stránky, textové soubory a další. Jak jsme již zmínili, zdrojem informací může být prakticky cokoliv. Mohou to být klasické soubory, ale můžou to být i data ve formátu XML, v databáze, například informačního systému nebo nějakých dalších specializovaných aplikací, tabulky, webové stránky, poštovní soubory a systém LDAP. Co lze vyhledávat? Pokud prohledáváme soubory, prohledáváme v jejich obsahu. Pokud hledáme texty, zkrátka hledáme jakoukoliv informaci, kterou o tom dokumentu máme. Pokud se jedná o model, můžeme hledat podle barvy, velikosti, kdo autoru nebo něčím dalším. U 3D modelů standardně máme samozřejmě i řadu různých souvislostí, ať už je to například to, že díl je součástí nějaké sestavy, nebo má nějaké společné vlastnosti s jinými. Systém OnePart, pokud je nasazen v nějaké firmě, umožňuje především velmi rychlé a efektivní vyhledávání jakékoliv informace v rámci firmy. Umožňuje k tomuto vyhledávání velmi rychlý přístup. Není potřeba instalovat žádnou speciální aplikaci, stačí, pokud má uživatel uživatelské jméno a heslo, které upravňuje přístupu. Aplikace OnePart především umožňuje uživatelům velice jednoduše a efektivně vyhledávat v mnoha zdrojích dat současně. A co se týče implementace, oproti PDM systémům je zde velký rozdíl. Přesouvání dat, reorganizace souborů, změna a úprava stávajícího postupu práce zde není nutná. Tento systém stačí pouze implementovat a začít využívat. Děkuji vám za pozornost a doufám, že se vám líbila ukázka systému Exalí OnePart. Pokud máte zájem o další informace, neváhejte kontaktovat zástupce společnosti SolidVision.